Dám, dám. Pojď, pojď. Jinak normálně si bych na svojí, jo? Já udělám start na něj a otočíme se. Pojď do vteřina. Dobře, dobře. Leva. Tam. Jo, jo, jo. Píči! Já nemůžu dát moc, skurvenej! Ty to nepůjde. Já dám 7 bodů za sebou, ty kurvy. Pojď teď začneme, jo? Uděláme se dát. Jdu, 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 jdu. Jsem to, ale jo. To je moc. Máš? Ne. Tak máš. Dobrý. Dobrý to.
tam. Já se kou radost pojádám. Pěkně, pojď to ještě. Jdem. Stačí. Jdem obranu. Kolik letěl za dopadu? Aus! To byl fuck out. Máš chyba. A vidíš, byl to ani dole? Dobře. Tam
Fair play. Ale koupejte si. Já jsem taky doma, ale...